Tak dobré odpoledne všem. Moje jméno je Petr Kučera, jsem z Technologického centra. Rád bych vám představil vlastně takový dílčí výstup z projektu Sepia, který zpracováváme společně s Cenny. Sice je to jeden z podkladů pro web Envirometer, který spravuje Cenny, což je takový web, který sleduje množství různých údajů v čase, pomáhá vlastně mít na jedné hromadě údaje z různých vstupů. Většinou se jedná o údaje nějakého environmentálního charakteru. To, co my tam přinášíme vlastně v té naší aplikaci, je trošku jiný pohled, protože se zabývá hledáním na Google. Možná znáte aplikaci Google Trends, která je vlastně dostupná všem k používání, ke sledování toho, co vlastně lidé vyhledávají na Google. My jsme si řekli, to jsou velmi cenná data, pojďme je využít trošku více. To rozhraní na Google Trends je vlastně takové omezené. Tam vidíte, to je ta část vlevo, vidíte vlastně tu křivku nějakého vyhledávání určitého termínu. Vidíte ještě nějakou distribuci ohledně třeba krajů v Česku, protože si to můžete vymezit na Česko. Ale vlastně o moc víc se nedozvíte. My jsme tomu se chtěli dostat trošku dál. To vidíte v té pravé části, ten náš výstup, kdy jsme vlastně přidali nějaké sledování trendů a detekci nějakých zajímavých momentů. Tak, zastavím se krátce u toho. Ten zdroj datový má své velké výhody, protože vlastně 90% z nás používá Google vyhledávání vlastně dnes a denně. Ta data jsou vlastně velmi čerstvá, velmi plošná. Takže to je velká výhoda, protože málo která jiná data tohoto vlastně charakteru vůbec jsou dostupná. Co se týče vlastně vyhledávání na Google, tak kdybychom se zeptali, co to vlastně odráží o té populaci, která vyhledává, tak vlastně to nějakým způsobem reflektuje, čím se ti lidé vlastně všednodenně zabývají. Oni něco prostě hledají, tak vlastně automaticky v tom svém hledání nebo řešení nějaké situace používají vyhledávač. A vlastně se tam takhle zcela rutině ptáme i my. Není to vlastně něco speciálního, hrozně jsme si zvykli to zaintegrovat do našeho života. Takže je skvělé, že nějaká data o tom vyhledávání jsou takto dostupná. Výhodou je samozřejmě i podrobnější regionální členění nejenom na Česko, ale i na kraje, ale jsou tam i velké nevýhody. A sice je velmi obtížné k těm datům vlastně přistupovat jinak, než přes tu webovou stránku, nějak programátorsky. To se ukázalo jako velký oříšek. A druhý problém je, že ta data jsou vlastně black box. Oni není dokumentováno, jak přesně ta data jsou sbírána a počítána, takže se musíme trošku dohadovat a trošku věřit, že opravdu odráží nějakou realitu. Tak, k tomu našemu nástroji. My jsme teda pracovali s daty za Česko v historickém pohledu 5 let. Ta data vlastně se sbírají každý týden, takže s nějakou týdenní periodicitou máme jakoby čerstvá data. To zpoždění tam je asi dohromady 2 týdny, než vlastně se dostane k nám do toho nástroje ta čísla. No a co se týče prokládání těch dat nějakou trendovou křivkou, tak jsme vlastně využívali takový modelovací nástroj vydaný firmou Meta, který se snaží vlastně pomoct s využitím neuronových sítí modelovat datové řady. To znamená, máte nějakou datovou řadu, tak ona vymodeluje trend a ještě dokáže třeba předpovědět do nějaké budoucnosti ta čísla. Výhodou tohoto našeho modelu, no, využitého modelu bylo to, že dokáže zohlednit sezónnost v různých zemích, třeba státní svátky, a taky vlastně pro ten trénink potřebujete kratší časové řady, takže ta naše 5letá časová řada byla dostatečná. Potom vlastně co se týče výchylek v těch datech, tak nás zajímalo detekovat, že se něco děje zajímavého, že někdo vyhledával víc než je obvyklé, a v druhé řadě, že se to děje opakovaně. Takže možná zatím je nějaký trend jiný,
většinou nějaký takový nárůst vyhledávání žen, něco, že se řekne v televizi zajímavého a lidi sednou k počítačům a hledají to. Takže to jsou věci, které jako nás až tak nezajímají, protože to jsou často třeba popkulturní záležitosti. Ale když se to děje opakovaně, to znamená, my to vidíme ve více týdnech za sebou, tak to už je trošku indikátor, že možná nejde o nějakou jenom bublinu z médií, ale že možná je to podloženo nějakým reálným problémem, který ti lidé řeší. Tak. A teď přímo k těm datům. Ukážu vám to na, tady vlastně na několika klíčových slovech, která sbíráme. Vlastně potom na závěr bude uvedena ta webová adresa, kde si to můžete sami prohlídnout, ten nástroj. Ale to, co jenom vlastně stručně třeba tady vidět z trendu vyhledávání slova alergie, je to, že v roce, zhruba v polovině roku 2021 a v polovině roku 2022 vlastně byly nějaké velmi vysoké intenzity. To je vyznačeno těmi trouhelníčky na té ose. To znamená opakovaně velký výkyv ve vyhledávání může znamenat, že právě byla třeba silná pilová situace. V tom letošním roce 2023 tam máme jenom málo těch výkyvů, to znamená, že možná ta situace byla méně výrazná, co se týče alergenů. Samozřejmě taková data je potom vhodné porovnat s nějakými daty z jiných zdrojů, například měření nějakých alergenů, abychom si to mohli nakalibrovat, co vlastně nám vůbec taková informace říká. Ale jako nějaký takový rychlý podklad to, myslím, poslouží. Smog, zase vidíte, že ty tendence meziroční jsou prostě jiné, nebo ten tvar těch výkyvů je jiný. A vlastně tady zase z těch dat je vidět, že vlastně v posledních 3 letech v Praze nebo v Česku jsme jako si ušetřili takovou tu výraznou smogovou situaci. Já si myslím, že z některých letech byly opravdu tak výrazné, že třeba v rok 2011, si pamatuju úplně živě, kdy sněžil v Praze ten smogový sníh, tak to už dlouho nebylo a opravdu z těch datech to je jako docela dobře vidět. Tak, invazní rostliny, křídlatka, tady naopak vidíme, že ta situace trápí vlastně českou populaci v posledních letech docela výrazně, takže tam asi se něco zhoršuje. Zařadili jsme taky téma cena elektřiny. Velmi, velmi vlastně žhavé téma, zejména v minulém roce. A opravdu v těch datech se to potvrzuje, že tam byla opravdu jako velká pozornost věnována cenám elektřiny. Letos přes to, co třeba vidíme v médiích, nějakých na politickém kolbišti, tak data ukazují, že ta situace tak hrozná není. Ty obavy ze zvyšování cen elektřiny letos prostě v těch datech nejsou tak výrazné jako loni, což je dobrá zpráva za mě. Berušky, zase taková specifická oblast. Berušky mají periodicitu nějaké pozornosti tomuto tématu 2x ročně, na jaře a na podzim. Je vidět, že v minulém roce vlastně to bylo velmi výrazné, jednak předpokládám, že na jaře se to týká útoků berušek na rostliny na zahradě nebo nejspíš prostě nějaké problémy s beruškami na zahradě nebo v zemědělství. A na podzim se to týká pravděpodobně toho zahnízďování berušek. Takže je vidět, že se to vlastně loni dělo a z těch mediálních výstupů i z letoška vlastně na podzim něco proběhlo, ale zatím se nám to v těch datech neukázalo, takže tam je potřeba ještě počkat třeba týden a na webu pak uvidíte, jestli i letos ta situace s beruškami a jejich zahnízďováním je srovnatelně výrazná jako loni. Aspoň co se týče vnímání vlastně populace. Bolševník, zase další invazní rostlina. Je tam vlastně vidět, že to téma je výrazné každým rokem, letos možná trošku méně. Nevím, jestli to je nějaké regionální specifikum, že třeba některé regiony trápil bolševník méně, tak se to zde promítlo, ale je to docela dobrý identifikátor toho, že
téma bolševníku se nám vlastně výrazně vrací každý rok. Tak, a to bylo v rychlosti vše. A upozorním na tu webovou adresu environometer.cz/envitrendy, kde se můžete sami podívat na ty výstupy ze sledování. Každý týden nová data. Děkuji. Ne, protože tohle to je zrovna věc, na které se s technologickým centrem poměrně intenzivně podílíme, takže když tak zkusím přijít také se svojí trochu do mlýna. Takže odpověď na otázku, k čemu analýza ve vyhledávání vlastně slouží, k čemu bude dále využita. Ha. Tak to já tak bych to vám právě to slovo předal, protože jsme to vyvíjeli spolu. Vlastně ta analýza vznikla z toho důvodu, že to vyhledávání má periodický charakter, což je u vlastně dat vždycky hrozně zajímavý, protože ta periodicita implikuje, že když ta periodicita nenastane a je očekávána, že se něco změnilo. To znamená, my jsme tenhle ten software a respektive tuhletu aplikaci na ty data chtěli používat jako takový early warning signal detector. To znamená, v okamžiku, kdy ta perioda, která je očekávaná, třeba v případě té alergie, nenastane nebo se posune o měsíc, tak to vlastně identifikuje, že se něco mění v tom prostředí. To samé vlastně třeba u těch invazních druhů, kde vlastně zjišťování, jestli ten invazní druh je přítomen a jak intenzivně je přítomen, je u celý řady druhů jako obtížný, protože prostě je to plošná záležitost a tak dále, ale lidi mají tendenci prostě si tyhle věci vyhledávat. Jdou po louce a řeknou si, hele, mámo, co je tohle za kytku, je to ten bolševník, vygoogluje, jak to vypadá, on to vygoogluje a najednou prostě dostane Google hit, že to bylo vyhledávaný. A vlastně to, jestli se v těch letech mění ta frekvence toho vyhledávání, může implikovat něco o tom, jestli ten fenomén, který má tu periodu změněnou, vlastně v tom prostředí je víc přítomen nebo méně přítomen. Je to vlastně nový zdroj dat o něčem, o čem třeba někdy ani žádný zdroj dat nemáme. Takže vlastně celá tato věc byla něco jako, říká se tomu proof of concept. Ve smyslu, jsme schopní ty data obalit takovým softwarem nebo takovým řešením, který by nám umožňovalo tohleto periodicky sledovat, což se ukázalo, že můžeme. A k čemu bude dále využita? No, tak ono se to trochu vrací k tomu, o čem jsme hovořili trošku minulý den a dneska ráno s kolegyní Bískovou. Prostě Cenia, která měla tenhle ten software provozovat jako součást toho Envirometru, kde to měl být jako jeden z dalších informačních nástrojů o životním prostředí na ty early warning, který by byly detekovaný, tak v tuhle chvíli prostě tak bude kulhat na obě dvě nohy, takže nevíme vlastně, co s tím dál bude. Já si furt za sebe myslím, že je to hrozně zajímavý zdroj dat, který by měl v nějakých věcech mít možnost být využit, takže já osobně se budu zabývat výzkumem tady tím směrem. Takže to je taková kota. Tak. Neuvažuje se o porovnání s daty ze seznam.cz? Tak, to je otázka pro mě. My jsme se tím zabývali. Ta data od seznam.cz, oni publikují data o vyhledávání, ale v podstatě velmi v omezené podobě. Takže se ukázalo, že vlastně by byl velký problém k těm datům vlastně přistupovat nějak programovacím způsobem, aby jsme si je mohli jako stavovat k sobě. A vlastně i to členění tam bylo nějaké velmi hrubé. Jo. Takže zkoušeli jsme to, ale vlastně to nebylo v této podobě využitelné, tak oni to publikují. Takže to je i výzva k seznamu. Dejte nám lepší data, tady máme tady v Česku, tak je to super a určitě se najde spousta lidí, kteří by je využili. Jenom doplním, vlastně ve světě Google obhospodařuje neuvěřitelných asi 96 nebo 98% veškerého vyhledávání. Jo. To je prostě absolutní monopol a Česká republika, Francie a pak ještě asi další tři státy jsou jedny z mála zemí, kde jako nenulová část vyhledávání je obhospodařována jiným vyhledávačem. V České republice skoro 20% prostě zvládá seznam, jo? Což nebo v nějakých prostě 15-18%. Takže to je jako unikátní situace, nicméně, jak říkal kolega Kučera, prostě ta situace s těmi daty není úplně, oni nejsou ani kompatibilní s tím Googlem, aby se to dalo na to nafitovat.
Kdo definoval analyzované termíny, budou se dále rozšiřovat. Tak, já to řeknu, definoval jsem je já. A to tak, že vlastně na základě, napřed jsme zkoušeli vlastně vyhledávání přes tezaurický slovník, přes GEMET, vlastně věcí v oblasti životního prostředí a hledali jsme vnímanou periodicitu, neboli kde prostě ta křivka toho vyhledávání opravdu měla nějaký periodický charakter. Ale ukázalo se to, že to je hledání jehly v kupce sena, neboli prostě je to jako ten GEMET má prostě desítky, respektive stovky termínů, který prostě ne snadno jsou překlopitelný do toho Google Trendu. Takže nakonec jsem definoval nějaké oblasti, které tu periodicitu vykazovaly. Jsou to většinou meteorologické jevy, jsou to invazní druhy, které mají dobrou periodicitu, která se dobře překrývá s fenologickýma fázema té kytky. Že prostě když někde něco kvete nebo to, tak ty lidi mají tendenci to vyhledávat a ta meteorologie je taky vyhledávaná a prostě takový ty věci, u kterých je ten sezónní charakter a tu periodicitu mají. Takže bylo to spíš takový experimentální vyhledávání na základě nějakého pokusu o silový vyhledávání. A budou se dále rozšiřovat, no jak jsem říkal, chtěl bych se tomu do budoucna výzkumně věnovat, takže doufám, že ano. A že se nám podaří zadefinovat nějaké skupiny a zákonitosti, kde opravdu to bude moct sloužit jako early warning, ve smyslu jako teď to ustřelilo nahoru, něco se děje v prostředí, anebo teď to odskočilo do strany, prostředí se nějak významně změnilo, že ta periodicita, která je každý rok, se posouvá o měsíc, o půl měsíce a tak dále.